libereckého týmu, ale působí spíše v Benátkách. Tohle je velká šance a je tu první gol, který dává Šimon Jelínek v přesilové hře. 27 sekund před jejím koncem, Kladno jde do vedení. 4,5 minuty odehrány z dnešního utkání. A tohle byla dobrá kombinace. A teď je tady situace 2-1, Bláha, Zikmund další šance a je to gol v oslabení. 10. branka pro Ladislava Zikmunda v letošní sezóně. Skvěle sehraná situace 2-1, Štěpán Bláha. Bittner, jeho střela, ještě dorážka a je to snižující branka. Benátek nad Jizerou, které využívají přesilovou hru. Svedlund, dobrá příležitost pro Kauta. Hořavová střela na vzdálenější tyč na dorážku. Znovu Svedlund, Hořavá, situace 2-1, Kubík, Adam Kubík, ale Žajdlík zasahuje. No a teď se tady rýsuje break pro hosty a Brýzgala teď vystartoval ze své brány. Hořavá. Zellinger. Zellingrova střela a je to gól na 3-1. Matyáš Zellinger dává svůj první gól v letošní sezóně. A je to gól, který dává nejspíš Tomáš Veldumec. Ono se to tam tak divně odráželo. Brankové. Kubík, stále Kubík, volná brána, je to 5-1. Adam Kubík využívá přesilovku. 3 minuty a 18 sekund před koncem.